První otázka. Dřina nebo talent? Dřina. Co je tvoje guilty pleasure? Jídlo. Kdybys mi měl dát tip na dovolenou, kam by to bylo? Určitě někam k moři, řekl bych Seychely. S jakým jídlem by ses přihlásil do soutěže vaření? Já bych asi šel do nějakého steaku s americkýma bramborama a s fazolkama, to je moje oblíbené jídlo. Kam na první rande? Na první rande, na procházku a na večeři. Co teď nejvíc posloucháš? Já zbožňuju Coldplay, takže to je moje jednoznačná varianta. Jaký emotikon nejvíc používáš? Toho smajlíka, který brečí smíchy. Tvoje oblíbená restaurace, kavárna? Chceme doporučení. Oblíbená restaurace La Casa Argentina, mají tam fantastický stejky a je to takový příjemný prostředí. Jaké věci máš opravdu rád? Rodinu, florbal a dobré jídlo. A jaké tě fakt štvou? Lež, prohry a bolavý golmanský kolena. Jak by ses popsal třemi slovy? Kamarádský, upřímný a pracovitý. Kdybys nedělal svůj sport, tak jaký? Pravděpodobně stolní tenis, protože jsem ho hrál jako první před florbalem. Kdy ses rozhodl, že se svému sportu budeš věnovat na 100%? Když jsem ho začal hrát, to znamená před 22 lety. Byla to dobrá volba? Jednoznačně ano.